Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 7, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte, řekněte, jak spolu souvisejí příklady pod sebou. Myslím si, že už jsme zkušení počtáři, takže můžeme se podívat na ty příklady pod sebou, pořádně si je prohlédneme a můžeme již. Dříve, než budeme počítat říci, jak spolu ty příklady souvisejí. Je to jasné. Druhý sčítanec je tady rozložen na dvě čísla. Menšitel je tady také rozložen. Ale proč jí jsou tady použity tyto rozklady? Protože se prvním výpočtem v tom rozkladu dostáváme na celou desítku. Tady je to 60. Zde je to 90. A potom pokračujeme dál. 60 plus 6, 66. 90 minus 1, 89. K čemu nám to je? No, tento rozklad nám pomůže lehčeji vypočítat příklad, který je dole. Protože pokud toto číslo rozložím na dvě a postupně sečtu, nebo toto číslo rozložím na dvě a postupně odečtu, ten výsledek se mě nezmění. Budu to používat v těch chvílích, kdy si třeba nebudu vědět rady, nebudu vědět z paměti i hned výsledek příkladu, takže si to rozložím pěkně přes desítku. Zkusíme ještě další. Tak kdo to umí, i hned vypočítá tohle. Chvíli počkám. Výborně. A my to vypočítáme s rozkladem 6, rozložíme na 2, 4, nejdříve připočteme ty 2, rovná se 90 plus 4, 94. Čili kdo jste říkal, že 88 plus 6 rovná se 94, měl jste pravdu. Ještě jeden příklad na odčítání, takže 67 minus 9. Vypočítejte. Máte výsledek? Fajn. Takže my to rozložíme nejdříve. K desítce 67 minus 7 rovná se 60, a nyní odečteme ty dvě, rovná se 50. 8, čili kdo jste říkal, že 67 minus 9 rovná se 58, měl jste pravdu a dobře počítáte. Víc vám toho asi už vysvětlovat nemusím, takže kdo umíte, vypočítejte a tímhle si to zkontrolujte, kdo neumíte, nejdříve si to vypočítejte s rozkladem a potom lehčeji vypočítáte ten těžší příklad. Tak se dejte do práce.